Príjemný dobrý večer vám prajem. Ja som Williamovi hovoril, že trošku mám taký akože dilemu, že komu koho predstaviť vlastne. Lebo vy všetci pána Williama Poltikoviča dobre poznáte. Takže Williame, dovol, aby som ti predstavil publiku. Dobrý večer. Dobrý večer, teším moc a teším vás zájem. Väčšina ľudí, ktorí tu dneska sú študenti, poslucháči školy etikoterapie, moji žiaci. Takže poznajú veľmi dobre tvoje dielo, niektorí veľmi dobre, že? Robo? A to je on, to je ten pán, čo dostal ten výplač a ľudka vidí. Nejaký Poltikovič natočil film. Tak ja som to vysvetlil, že to je pán Poltikovič. A že predo mnou teda s veľkou úctou o tomto človeku, lebo jeho dielo je úžasné. Vďaka nemu my na Slovensku a v Čechách vlastne poznáme tradíciu vojenskú a inú mystiku. Obrovský kus práce, ja sa teda hlboko skláňam pred tým, čo si dokázal. Je to koľko? 140 filmov? A možno rovnaký počet kníh? Ne, tak za tú dobu, co pracuji ako filmář, tak je asi 150 filmů a knížek je méně. Tak 4-5. A minimálně scénáře k tým filmům. Kotež literárne dielo. Takže vítaj v Bratislave. Som veľmi rád, že si tu, že si doniesol svoj film Fatum, ktorý hovorí o osude. A možno teda na úvod a potom už budem len počúvať. Poviem ten svoj krátky príbeh o tom, ako sme sa zoznámili, prečo si tu dnes. Dva roky dozadu som bol v Indii, a jeden deň som si tak náhodne povedal, tuto sa idem na jesť, nejdem na večeru s ostatnými a sadnem si v jednej reštaurácie. Do pol hodiny tam prišla skupinka ľudí, ktorí hovorili česky. Prvý prešiel pán, ktorý sa mi zdal veľmi známy, to sa nie je možné, tu dole v Čiernej Indii, dole na juhu, čo by tu robili, kde bieleho človeka nevídať veľmi a my tam veľmi často zažívame také tie veci, že všetci sa s nami tam chcú fotiť, lebo sme inej pleti ako oni. A po chvíľky prichádzali ďalší a hovorili česky. To som ich oslovil a hovorím, prosím vás, ale tam išiel taký človek a ten mi pripomínal pána Poltikoviča. A ten pán mi hovorí, to je. Takže to som považoval za malý zázrak, lebo my sme tam v tom čase 3 týždne Williamovo meno a jeho dielo, jeho filmy obracali zľava doprava, lebo zrovna pred našou cestou mal premiéru film Po budhových stopách, ktorý vlastne si stočil a veľkú časť z ňom vlastne významnú rolu zohráva aj svetosť Dalaj Lama. A my sme boli v tom čase naučení u Dalaj Lamu, takže takto pekne zapadalo a toto bola ako čerešnička na torte. A ja odsledy hovorím vám, že pravdepodobnosť, že vyhráte v lote 2 milióny je minimálna, ale toto, že stretnete Williama dole na juhu v Indii, v čase, keď oni sa tiež rozhodli, že tu by sme si mohli dať večeru a zastavili sa, tak to som považoval aj dodneska považujem za zázrak, jeden zo zázrakov, ktoré sa tam diali. No a v tom čase sme sa dohodli, že ak bude možnosť, ja budem mať cestu do Bratislavy, že by som veľmi rád ho predstavil osobne mojim žiakom. Ja moc díky za pozvanie. V Indii sa takto plne želania, toľko k osudu. Čo uvidíme dnes? Tak uvidíte film na téma osud, je tam vlastně do jaké míry ten osud je předurčen, do jaké míry ho tvoříme sami, takové zamýšlení nad tím. A jsou tam právě i záběry z Indie, z těch míst, kde jsme se potkali s Vladimírem. Ten film vznikal v horizontu několika let, že to téma je takové náročnější, tak jsem čekal na různé situace osobnosti, které by se k tomu mohly vyjádřit, ale asi je zbytečné dopředu o tom moc mluvit, můžeme se opustit a potom cokoliv vás bude zajímat k tomu nebo ničemu jinému, tak si o tom ještě můžeme povyprávět. Velmi rád. A ještě možná předtím teda tím začneme, aspoň jednou dvomi vetami, na čem pracuješ v současnosti? Teď momentálně pracuji na 4 filmech současně. Jeden navazuje na ten seriál Brána smrti. Bude to takový celovečerní dokument, který ještě bude zachycovat
jednak nové výzkumy v tanatologii, ty nové práce Raymonda Moodyho, které jsou velice zajímavé, překvapivé a málo známé a jsou takovým nepřehlednutelným fenoménem z hlediska nazírání té kontinuity po smrti. Že všechny ty ostatní věci se dají nějakým způsobem relativizovat, ale tady to ne. To jsou prostě zkušenosti takzvané sdílené smrti. K tomu se pak třeba může vrátit v diskuzi. A pak ještě silné osobní příběhy lidí, kteří v tom seriálu nemohli naplno zaznít, protože potřebují nějaký prostor a tam to bylo stříhané tak rychle, krátce, všecko informativně. No, druhý film je o tantře indické, který měl představit tantru v její původnosti, v její šíři, i buddhistickou tantru. Pak dělám další film s Jardou Duškem, to je takový známý český herec a my jsme už spolu jeden film udělali, tak to je takové volné pokračování toho, jak on vnímá, čím žije. Všechno v tom takový jako velice inspirativní v tom svém pohledu. A poslední, čtvrtý film je takový trošku odbornější a je to na téma psychospirituální krize. Protože řada lidí to nezná ten pojem, ale narůstá počet lidí, kteří to prožívají a sami potom neví, co s tím, to okolí neví, co s tím. Takže aby nekončili zbytečně v psychiatrických léčebnách a psychofarmakách, které otupují, tak vzniká tento film, aby věděli, co s tím, na koho se obrátit. Tak. Celou tému temné noci duše vlastně zpracovat. Dá se tak říct, ano. Eduard Tomáš má toto skvělé, skvělou přednášku. Skvělé. Tak to sa veľmi tešíme na tie témy, špeciálne k tej tantre, to ľudí hodne zaujíma a myslím si, že je veľa takých zaujímavých pohľadov na to, že ľudia si mýlia niektoré veci alebo zjednodušujú, a takže tá osveta v tejto oblasti bude dôležitá. Držím palce, nech sa to všetko podarí. Koľko si pracovala na tom filme, ako dlho? Kedy to vzniklo v tebe, tá myšlienka? Ako vôbec? Možno prvá otázka. Tak na začátku právě byla ta kniha na palmových listů, jak to vlastně s ní je a jak je to s tím osudem napsaným dopředu. Takže jsme tam vlastně vyrazili v lednu 2007 a dokončil jsem to koncem roku 2012. Tak já jsem radši, když na ten film je čas, že člověk má nějaký odstup od toho, promyslí si to. Tak jsem ještě uvažoval, že změním třeba tu formu. Uvažoval jsem i o hraných prvcích, ale pak jsem si to rozmyslel, nechal jsem to na té dokumentární rovině. Obdivuhodné je, že tam vystupuje naozaj velké množstvo autorit, lidí, kteří mali čo a mají čo povedať k danej téme. Ta obrovská práca, dať ich dokopy, ta produkcia, vím si predstavit, že teda to muselo byť. Teda si skúsený filmár, si skúsený autor, ale predsa len obdivujem to, že ako to bolo dostať ich vôbec spolupráci. No tak tam práve pozitívnu úlohu sehrál ten čas, že to vznikalo v dalším období. A naštěstí v Praze se děje dost zajímavých akcí, takže ty lidé sem přicházejí, mají tam přednášky, semináře. Takže vždycky někdo přišel, tak jsem ho oslovil. A vždycky to zaujalo, ta myšlenka, takže byli ochotní promluvit i na to téma. Vlastně já jsem tak nějak ty léta souběžně točil i ten seriál Brána smrti, protože Česká televize, nabídl jsem to tam v roce 2000, trvalo jim to těch 12-13 let, se rozhodli, že ano, ale já jsem věděl, že to nějak vyjde, takže průběžně jsem se těch osobností zajímavých, které jsem potkal, ptal na smrt a na osud. A byli ochotní, vzdílení, vstřícní, takže vzniklo to, co jste viděli. To mi právě napadlo, že ten film vlastně jako keby se velmi prihováral k tomu seriálu Brána smrti. Či to souviselo, či to bylo jeden myšlenkový prut, který si se rozhodl potom takto samostatně zpracovat? Abo jako to bylo? Je tam ta souvislost? Ten čas byl asi podobný, po tom čase si to... Čas byl podobný, ano. Vlastně ten osud se dokončil. Vlastně i ta práce na tom seriálu, která byla hlavně v roce 2013, mě přeměla, abych dokončil konečně ten osud, aby už to dál nenatahoval. Že jsem věděl, že pak by se k tomu nedostal další rok a půl, takže jsem to ukončil. Ale jak jsem říkal,
ty roky od těch, od roku 2007 to vznikalo tak souběžně nějak. No. S tím, že teda ta myšlenka na ten seriál o smrti je starší. No. S tím seriálem mám osobnou zkušenost, že keď sme boli 2 roky dozadu v Indii a u Dalajlámu, celý seminár, celý týždeň nám rozprával o bránach smrti a rozprával o tibetskej knihe mŕtvych a tá téma bola celé to učenie bolo o tomto. A my sme sa vrátili vlastne niekedy ku koncu januára a na to začal vlastne ten seriál. Tesne po našom návrate. Ja som úplne žasol, že to prepojenie. Potom som sa dozvedel, že ten seriál nejak ťažko televízia púšťala, že to proste boli stále nejaké dôvody, prečo ešte nie. Ja som v tej chvíli neviem prečo, ale to, veľmi si len som to cítil, že ten Dalaj Lama vlastne pustil tú energiu, ono to proste to vyšlo. Veríš na takéto osudy? Tak jak jste vlastně zmínil Milan Špůrek, že jsou nějaké ty cykly, tak shodou okolností právě jsem četl horoskop na rok 2013 od pana Stříbného, to je taky takový Richard Stříbný, je taky přední český astrolog. A on tam mimo jiné psal, že ten rok 2013 bude příznivý v pochopení tajemství smrti a přijetí smrti. A skutečně vlastně v té době ta televize vyšla vstříc tomu, že ten seriál se vlastně natočil, sestříhal, dokončil. V prosinci byl hotový. No a pak to tam ještě tak rok leželo, něco přes rok a až v roce 2015 to proběhlo na obrazovkách a je to i v archivu ČT, takže pro zájemce je stále přístupný. Ano, dokonce mi moji žáci hovorili, že už se dá i na YouTube, že i tam se najde, takže už je všeobecně dostupný. Velmi jsme zavděční. Celá jedna veľká skupina mojich žiakov tento rok v januári v Thajsku sme prechádzali práve tou témou, ako správne žiť, aby sme mohli správne zomrieť. Tak celý ten seriál nás tam svojím dovolením, ktorý som si požiadal o to ešte v Tyru, keď sme sa stretli, tak nás tam sprevádzal a vytváral naozaj takú veľmi príjemnú mystickú atmosféru, kde večer sme si to pozerali. Postupne každý deň jeden diel. Tak postupne tá téma dozrievala aj v nás, aj v ľuďoch a diali sa tam naozaj zázračné veci. Tak jo, já jsem se rád. No, já bych možná zdůraznil, co jsem říkal na začátku, ty nové tanatologické výzkumy, protože třeba i ten Raymond Moody, jak se proslavil těmi bestsellery Život po smrti a Život po životě, tak ty zkušenosti blízké smrti pro něj nebyly důkazem, že tam ta kontinuita je celá ta dlouhá léta. A vlastně až zkušenosti takzvané sdílené smrti, kterou on sám zažil, řekněme, takových 8-9 let zpátky, ho o tom přesvědčili. A to je opravdu jako fenomén velice zajímavý. A je to v tom, že vlastně tu zkušenost zažívají přísedící u lůžka člověka, který skutečně zemře, nevrátí se. Jako. A ten umírající umožní těm přísedícím nahlédnout částečně do procesu toho odcházení, do procesu toho umírání. A nedá se to vynutit, nedá se to, je to prostě nějaká spontánní záležitost, nějaký si dar toho umírajícího těm, kteří u něj jsou. Můžou to být jeho blízcí, rodinní příslušníci, zdravotnický personál, pracovníci hospiců, je to různé. A on se tak pokusil jako zobecnit, i když ta zkušenost je vždycky nějak jako jedinečná, ale naznačil to v tom smyslu, že ti přísedící vnímají, že z toho těla právě zemřelého se oddělí nějaká duše, asi duchová bytost, která stoupá kamsi vzhůru. A teď se stane to, že ty přísedící vlastně také opustí svým vědomím svá těla, vnímají, jak stoupají nahoru, nechávají dole to prostředí, tu místnost, nakonec pak i tento svět vstupují do nějaké jiné dimenze, jakého jiné reality, která je mnohem zajímavější, mnohem pestřejší ve srovnání ta naše, jak říká Platon, že to jsou jen ty stíny té pravé reality. A zároveň vnímají, že toho právě zemřelého čekají bytosti, které odešly před ním, jo, blízké bytosti. Jsou to nejen lidé, mohou to být i zvířata, která s ním prožila kus života. A vlastně jsou mu nápomocní v tom přechodu. A
ještě mývají možnost nahlédnout tu rekapitulaci toho života, že vlastně celý ten život se tam promítne do sebe menších detailů, říkají, protože tam ten čas a prostor nefunguje tak, jako známe, ale je tam prostě jiné, takže celý ten život nahlédne se znovu opravdu těch detailů, ale ten for je v tom, že teď vidíme svůj život svýma očima, prožíváme ho subjektivně, ale při této rekapitulaci vnímáme ten život zpětně z pohledu lidí, s kterými jsme ten život prožili. A vnímáme vlastně, co jsme v nich vyvolali, co jsme jim způsobili, ať už činem, myšlenkou, emocí. A teď se nám to vlastně všechno vrací. Uvědomujeme se naplno. Protože vlastně teď v tomto životě tak některé věci třeba nevidíme, nejsme schopni vidět, nebo je nechceme vidět, ale tam se nám to ukáže v plnosti. A když to bylo dobré, tak nás to samozřejmě povznáší a umožňuje nám to vstoupit do něčeho třeba krásného nebo krásnějšího. A když jsme těm lidem nějakým způsobem ublížili, tak nás to trápí a teď vlastně hledáme cestu, jak to odčinit, protože tam to vidí všichni. Tam vlastně všichni jsou diváci té rekapitulace a nedá se to schovat. Takže vlastně z tohoto pohledu říká Raymond Moody, že to jediné, co má v tomto životě smysl a co se zároveň zhodnotí v okamžiku umírání, je být v tomto životě dobrým, láskyplným člověkem. A má to láska ve srdce. Určitě to láska ve srdce, to vlastně zdůrazňuje i Dalai Lama jako takovou základní hodnotu lidskou. No a co je právě jako velkým takovým argumentem v této zkušenosti s dílné smrti, že vlastně někdy, nebo často se stává, že to neprožije jeden člověk, ale že to umírající obětě lidí vícero, je to umožněno vícero lidem prožít, a když se pak vrátí a sdělí si tu zkušenost, tak ta zkušenost je identická. Prožili to všichni stejně. Takže tady už se nedá mluvit o tom, že by to byla nějaká halucinace nebo něco takového, protože to jsou většinou zdraví lidé, často jsou i lékaři. A těch případů jsou už tisíce. Už jako jsou zaznamenány, zabývají se tím velké kapacity. Takže toto je věc, která ještě není známá široké veřejnosti a rozhodně je to velký argument přehodnocení k tomu, co všechno se děje jako po smrti fyzického těla. Je to velmi podobné, mě to teda asociuje to, čo tibetská psychologie vlastně učí, tibetská kniha mrtvých. Je vlastně ten člověk, čo se naučí súcitu, čo je vlastně hlavná téma jeho svetosti Dalai Lamu. Že naučit se súcitu znamená učit se pozerať očami tých druhých. Že člověk, který ještě za života uvidí svou realitu očami jiných, potom toho, čo si hovoril, vlastně bude prekvapený, lebo už se na to připravil. Že on to vlastně krásně zapadá do toho teda svojme. A ten film teda zpracováváš teraz to bude v tom Ano, ten film teďkom se bude vlastně i teďkom shodou okolností Raymond Moody znovu přijde do Prahy v září a má teď nové úžasné jako zkušenosti, takže určitě se s nimi podělí, věřím, že ano, do filmu. Ale ještě teď vám řeknu, teď vlastně asi před dvěma týdny vlastně umírala jedna známá ve věku 49-48 let. Angličanka měla vlastně nádor štítné žlázy, rakovinu plic a vlastně chtěla zemřít doma, myslím, celá rodina přijela z Anglie, ale že má svého partnera v Praze, takže umírala v Praze, tam přijela ta rodina za ní a ona vlastně nikdy nechtěla nějak veřejně vystupovat a pozvali nás, jestli se s ní chceme rozloučit, jako pozdravit ji ještě a tak jsme řekli, že ano a že tak jsme se ptali, jestli by třeba nebyla ochotná říct na kameru něco z toho, co prožívá. A ona bez váhání řekla, že ano. I když nikdy předtím nechtěla mluvit na žádné přednášce a že jí manžel přednáší veřejně, tak nechtěla. A teď to cítila jako, že musí promluvit a ta výpověď, ona jenom šeptala, že, ale bylo to úžasné, že ona říkala, že to tělo, že jí slábne, že jí bolí, slábne, ale že vnitřně ten její duch sílí. A že vůbec nemá z té smrti strach ani obavy, že už jako jednou nohou tam, jednou nohou tady a že cítí velkou podporu bytostí z toho druhého světa, který očekávají, takže ona, že odchází bez jakékoliv obavy, strachu a že je vlastně plná naděje.
jenom říká, že vlastně škoda, že vlastně teď v tomto životě my se neuvědomujeme vzácnost toho času a nenaplňujeme ho tak, jak bychom měli smysluplně a že ho často marníme zbytečnými věcmi. Takže Julia už odešla před pár dny, ale zanechala opravdu krásné svědectví. No. No tak určitě, jako když jsme na to připraveni a tím procesem probíháme vědomě, tak ano, máme možnost do toho zasahovat, vybírat si a volit si cestu, kterou chceme dále prožít, zkušenost, kterou chceme projít. Určitě na to vliv máme, no. Jakým způsobem se dá zbavit strachu za smrti, který je celkem přirozený? Je otázka, jestli ten strach je přirozený, protože u přírodních národů ten strach neexistuje. Indiáni v Mexiku mi říkali, že strach ze smrti naučili až křesťané. Takže myslím si, že to není přirozená věc, že strach, kdo se bojí, se dobře ovládá. A myslím si, že na to rozvíjení strachu, obav, pocitu nejistoty mají vliv určité zájmové mocenské struktury, které s námi rádi manipulují, baví je to. A dokud my se toho nezbavíme, tak prostě budeme manipulativní, no. Že opravdu ten, kdo se jako nebojí, tak se stává svobodným. Že ví, že nemá co ztratit. A proto vlastně i v těch přírodních národech, kulturách je součástí iniciace vstupu do dospělosti, je určité navození prožitku smrti, kdy ti mladí lidé si uvědomují, co to, je, co to asi je, co je čeká. Vidí tu kontinuitu a vlastně nebojí se potom něčeho. V každé dobré duchovné škole je tento zážitok smrti. Že si to musí adept prejít s tou smrťou, aby mohl jít dále. Ano, bylo to ve všech kulturách vlastně, jak jako v starověkých Egypt, že jo, ale nakonec tady bylo to Řecko, že jo, a málo kdo už ví, že antika, která je nám pod názorem, že k vrcholům té antiky patřila i starořecká mystérie. A součástí těch mystérií bylo požití kikeonu. Kikeon byl, dejme tomu, takový psychoaktivní nápoj. A během těch mystérií právě ti adepti zažili ten prožitek smrti a znovu zrození. A prošli tím tehdy všichni významní Řekové, všichni, a nejen významní obyčejní, politici, císaři, římští dokonce. Tam jedinou podmínkou bylo, že ten člověk musel umět řecky a nesměl zabít člověka. A pak nesměl mluvit o tom, co prožil. To bylo tajemství, ta starořecká mystérie. Ale všichni, co tím prošli, tak jim říkalo, že jim to zásadně změnilo život. Že prostě naučili se nové radosti ze života a zároveň smrt přijmout s velkou nadějí. Tak vlastně i v naší evropské tradici to tu bylo. Ale právě nástup křesťanství mimo jiné se podílel na likvidaci těch mystérií, takže... Zlý výklad křesťanství, taky jsem to upresnil. Toho, co učil křesťanství. Tak řekněme těch církevních struktur určitých. No. Možná bude blízký ten výklad, že ono původné učení Krista bylo náboženstvo potom, keď to Peter jako urobil z toho náboženstvo, a že problém kresťanstva nastal v momente, keď sa z toho stalo nábomužstvo, lebo sa stalo politikom a tým, že vlastně Rím používal v tom kresťanstvo jako nástroj na ovládanie, tak sa stalo, čo sa stalo. A možno naozaj tí, čo trošku vnímajú veci, tak rozdelujú to, čo je pôvodné učenie a to, čo sa potom stalo ako politika, nábožstvo. Takže na to vlastne asi smerovali. Máte niekto ešte otázky? Nech sa páči. Áno, pani Cilková, ešte.
dal si si na svojej ceste niekde aj lásku a prežil si zážitok smrti počas toho. Takže zážitok smrti. A na koktejly. Dal jsem si ajovasku, prožil jsem ten rituál smrti, ano, ale ještě bych doplnil to křesťanství, že i křesťané vlastně pracovali s těmito psychoaktivními látkami, protože například v Německu, v Hildesheimu, jsou zachována bronzová vrata z 10. století, kde vlastně jsou zachycovány ty biblické výjevy a na jednom z nich Eva podává Adamovi ne jablko, ale lisohlávku. A jsou zachované i fresky, kde Ježíš s rozpraženými rukami stojí nad houbičkami a na jiný. Takže určitě tento fenomén v tom raném křesťanství taky byl nějak přítomný. Legendy o tom, že Ježíš cestoval cez Indiu, jsou poměrně známé. A soma vlastně těž podobný nápoj, který se používal v Indii od pradávných čias, kde je zapísaná a recept je známa. A pokud moja teda paměť a vědomosti z religionistiky teda siahají, tak v každé kultuře to najdeme. V každé. Je pravda, že ten severský šamanismus viac sa zameriava na bubny a na trans cez zvuk. A čím južnejšie ideme vždy, aj ako hľadiska zeme, tak skôr nachádzame práve tie pomôcky cez psychotropné látky. Teda, jaká byla ta zkušenost? Tak zkušenost je to každopádně jako pozoruhodná. A u každého je to jiné. Každý vlastně si tam prožije něco, co... Protože zvláštní na tom to je, že ta látka působí jako takový jakoby vědomý, velice zkušený terapeut, který ví, co je potřeba v tom daném člověku vyřešit. Takže a třeba ani neví, co ho právě tíží, tak to se právě během toho rituálu vynoří. Může to být nějaká fobie, nějaký stres nebo nějaké trauma zaschované nebo i děděné. A vlastně ukážu nějak cestu z toho ven. A často právě i ten prožitek i té smrti a toho náhledu té kontinuity. Takže to působí jako úžasně, očistně, terapeuticky. A vlastně když se teď vlastně zpětně vrátím k tomu strachu a k té manipulaci, tak vlastně v USA, že v 60. letech, když bylo květinové hnutí, tak bylo hodně rozšířené braní toho LSD. Ale protože vlastně ti mladí lidé pak začali odmítat chodit do války do Vietnamu, naopak i proti tomu protestovali, viděli nesmyslnost toho, že to nejde nějakou službu vlasti, ale že to skutečně zabíjení jako nevinných lidí, tak a zepřeli se tomu establishmentu, tak se z LSD udělala nejnebezpečnější droga, přestože to není návyková látka. Já to nechci nějak samozřejmě banalizovat, to, co se tam dělo. A zakázalo se to. Zakázalo se to na dlouhá desetiletí a teprve teď v posledních letech se k výzkumu těchto psychoaktivních látek vracejí i nejvýznamnější americké univerzity, protože jedním z vážných problémů společenských v Americe jsou váleční veteráni, kteří končí častěji sebevraždou než na bojišti a nedokážou překlenout ta traumata, co mají z těch nesmyslných válek. A toto se ukazuje jako jediná účinná terapie, že vlastně ty psychoaktivní látky jim dají ten nový náhled na to, co se stalo, co proběhlo a umožní jim překlenout to trauma a tu situaci. Navíc to má už ty výzkumy dělal už i Stanislav Grof také v těch 60. letech, který byl poslední, který v Americe dělal ten výzkum LSD z pověření vlády. Tak už tenkrát zjistil, že i lidé, kteří jsou v tom posledním stádiu rakoviny, a že mají úzkosti, mají strach, tak vlastně po těchto rituálech nebo po požití těchto látek, tak nejenom, že ztrácejí strach ze smrti, ale ustupují jim bolesti a často se ten stav i zlepšuje. Dokonce, když se to jako vezme včas, tak dochází i ke spontánnímu vyléčení, protože jakmile se zbavíte všech těch strachů a obav, zjistíte, že nemáte co ztratit, tak to tělo vlastně se samo úžasně zregeneruje a vyléčí, takže teď vlastně se k tomu vrací ta velká pracoviště, prestižní pracoviště
v tomto smyslu, že pomoci lidem s těžkými traumaty, pomoci lidem těžce nemocnými, starým lidem, aby vlastně vstoupili do toho odcházení třeba s novým nadhledem, s novou energií, s tou nadějí, s důvěrou, tak mění se to. Ano, zdá se, že doba se mění, že začínáme uvažovat trošku jinak, aj vo vzťahu k týmto veciam, ktoré boli veľmi silno vytláčané, tabuizované a akoby zatracované. Mňa zaujívalo teda nielen táto informácia, čo ty hovoríš teraz, ale pár dní dozadu som zachytil informáciu, že v Čechách prebieha nábor, že sa ide robiť jeden vážny, seriózny, celoplošný výskum, trvalé účinky marihuany na ľudské telo a hľadá sa 25 000 dobrovoľníkov, ktorí to budú testovať. Tak neviem, či to je novinárska kačica, ale prvý apríl bol tam. Sa až 20 000 prihlásilo, že mňam zadarmo 3 gramy. A 3 gramy nie, áno. Je to fakt teda, že teda... Ten výskum sa už robil v Amerike a lekári ho robili a tie výsledky sú úžasné. Kanada už aj legalizovala, ale my tu v týchto našich európskych končinách ešte stále si myslíme, že to je veľké zlo, takže ak tento výskum prebehne, lebo ona má naozaj tie účinky uvoľňuje, vlastne tie hlboké napätia, hlboký odpor v človeku, strachy. A vlastne tým, že sa človek uvoľní, tak uvoľní sa to, čínska medicína odkrýva, uvoľní sa meridiány, uvoľní sa to energie a človek sa vlastne spontánne lieči. Áno, máme tam ešte otázku vzadu, nech sa páči. Mne tak napadá k tomu strachu, k strachu všeobecne, a ono má hlavne k strachu vo smrti, že mne príde, že strach vo nejakej určitej norme je nejako človek úplne prospešný. Už aj v minulosti, napríklad strach udržuje človeka v nejakej forme pozornosti. Si dáva pozor na to, čo on robí, to, čo sa deje okolo neho. Keď strachu vo smrti, vlastne mi príde napríklad strach vo smrti, môže byť vo ľuďoch zakorenený niekedy práve už v praveku, kde proste, keď ešte žili ľudia vo jaskyniach a lovili mamuty, tak keď videli, že malý Justy je pol môjho kamaráta, ho sa nehýbe, tak asi zase niečo stalo a nechcel dopadnúť ako on. Takže nepoviem teraz s mamutom a nechám to zašlepiť. A vaša otázka? Moja otázka je, teda, že či nemôže byť ten strach vo smrti práve takto zakorenený namiesto toho, že nám to niekto bol sugeroval. Aha, takže to je otázka, že či naozaj je to, takže ako si naznačoval, že to má aj, myslím, že jednoduše to tam hovorí, že nám to bolo akoby dané, nebolo povedané kým, kto je ten, kto nám to dal, alebo nás manipuluje a tu teda náš divák má otázku, či to mohlo byť, chcem povedať evolučne, že sme sa to tak dlho a dobre báli, že sme si to natrénovali, tak to nejak ja tomu rozumiem, že to myslíte, hej, že tým ako sme to žili. A čo si o to myslíš teda? Alebo čo je to tajomné, bolo nám to niekým a tak ďalej? Ne, tak všechno je úhel pohľadu a ja tady nechci dávať nejaké recepty nebo jednoznačné soudy, to každý na to má právo, ja mluvím na základe své zkušenosti. Neříkám, že to tak je, jenom prostě se chci podělit o něco, co myslím, že funguje. Ale když si vezmete třeba například japonské samuraje, tak vlastně ti se té smrti taky nebojí. A vlastně se celý život připraví na to. Oni jsou připraveni odejít kdykoliv. Celá ta japonská kultura tím soustředěním, všemi těmi rituály, čajovým obřadem, s hrou na shamiseny, koto, ve obrovské soustředěnosti, taky to vidíte, že ta kultura je až extrémně vybroušená a vlastně přestože ty samurajové teda jsou připraveni kdykoliv zemřít, tak přesto velice mistrně ovládají tu bojovou techniku. A není to právě ten strach. Čo jich ovládá? Ten strach jich neovládá. Ne, vůbec ne. Jsou prítomní tu a teraz a jsou s tím v tom prijatí. Áno. Či si si dal v palmových listoch teda čítať osud a či sa naplňa? A dátum smrti, či si dal zistiť? No, ja som si to dvakrát som to podstoupil a jako ta první varianta byla ku podivu taková jako i přesnější, tam to tak jako možno říci nějakým způsobem vychází a
tu druhou, to bylo v rámci toho natáčení, kdy jsme to chtěli zkoumat. A když jsem jim opravdu neřekl nic, jenom na to, co se ptali, tak tam prostě vytvořili úplně podivnou představu mého života, která vůbec nekoresponduje s tím, co žiju, jaký jsem. Takže mě to utvrdilo v tom, že ten list je opravdu jenom nějaká taková hra pro turisty. Také vlastně tam to nezaznělo úplně přesně, ale když tam ten Jarda Valdhans byl poprvé a on sám to bral jako vážně, protože oni vyčetli jméno jeho matky a že píše knížku o mantrách, že jo, a to se z horoskopu nedá vyčíst tyto věci. Takže opravdu myslel, že to tam je napsané. Tak tenkrát tam těch, oni říkají, že to jsou ty čtenáři palmových listů, tak jich tam bylo, tak tam byly 4. A za ty 4 roky jich tam bylo 84. Takže asi si dovedete představit, co ta kvantita, jakou kvalitu asi představuje a jaké zájmy. V tom chvíli to bylo naznačené, že to je v také té úrovni astrologického hladu, takého komentovaného. Musím povedat, že moja zkušenost je podobná, velmi podobná tomuto záveru. Jak se páči, ano, tam za Věrka, ano, vidím ťa. Ja som vďačná za ten film, pretože také ohromné množstvo názorov, múdrych ľudí, ktorí stalo za to si to ešte x krát podriť a zamýšľať sa nad všetkými tými názormi, pretože ide o to východisko, že vlastne, aby sme mohli predstaviť, že náš osud je nejako predpísaný, mali sme si z toho vybrať aj to, že by sme mali pracovať na sebe a so svojimi emóciami a proste tým pádom, ako vlastne to nejako môžeme ho utvárať. Ale ešte by som chcela povedať konkrétne k tomu, že teda ja pracujem trochu s konšteláciami, že tam boli spomínané dva typy konštelácií, tie archetypálne a ešte tie klasické, jednoduchské. A tie archetypálne mi pripadajú, že tie sa tam tak trochu dramatizuje všetko podľa určitých vzorov a že proste to nejde o to očistenie močnej. V podstate pán Chalábek je veľmi múdry človek a ovláda dejiny, ale ako povedala by som, že to nevedie presne k tomu, ako keby tomu cieľu mať tento v rukách. A to, čo robí Bezhelinger, už čiastočne prekonávajú jeho žiaci, napríklad Wilfred Nels, ktorý robí so životnými konšteláciami a pracuje takým integračným spôsobom, lebo ide o evolúciu, ide mu o evolúciu ľudského vedomia a prijatie toho vlastne, čo on zažil človek v tom živote a vyrovnať sa s tým. Takže vlastne to by som povedala, že vzhľadom k tej hlavnej téme, čo tu dnes bola, vzhľadom k tomu osudu, že mohlo vidieť ešte prínosné ako Boha. Možno to je na nejaký ďalší film, ktorý William urobí, ktorý by mohol byť venovaný celý len konšteláciám. Tam by som sa určite prihovoril k tomu, aby sme sa vrátili až ku koreňom konštelácií, čo Hellinger veľmi dlho popieral a potom neskôr tak potichu priznal, že ich koreň je niekde v havajských vzťahových mapách, ktorí Havajčania s tým proste tisícročia pracovali v konštelovaní situácií. Havajec nikdy nič negatívne nepreniesol cez noc, preto ráno mohol tancovať hulu. Je to obrovská studnica skúsenosti, neviem, či má spracovanú Havaj. Na Havaj som také byl, také natáčil, ale doplnil bych jenom ty konstelace v tom, že pro prípadné zájemce, tak som s Bertem Hanningerem natočil celú sériu tých konstelácií, vyšlo to na 5 DVDčkovém kompletu v Maitreji. Takže tam jsou různé ty vztahové věci detailně rozebrané. Partnerské, žena, muž, matka, dítě a tak dále, vztahy mezi národy a tak. Takže je to pana Hellingera. Treba hľadať v archívoch. No tej Havaji, ako to bolo? Čo ti tam zaujalo z tej kultúry, ktorú mňa osobne veľmi ako obohacuje? Tak je to bezesporu jako velice krásný kout, opravdu takový jako ráj, že ta příroda tam kypí všemi těmi
tvary a prostě je tam vlastně stále léto, že jo, tam co zasadíš, tak vyroste hned a nejsou tam nějaká ta období. Nádherné scenérie přírodní, že jo, ty vodopády padající do moře a květiny. Tak je to úžasný kraj, samozřejmě má spoustu svých zvláštností. Byl jsi pustěný do Ohany, do Mutra, dostal jsi se tam do rodiny, jako do té tradičnej? Mě každého puštěli, speciálně Američanou drží a tak. Byl jsem i v rodinách, ano, vysvětlili mi i symboliku to rodiny v souvislosti s taro, jak se pěstuje to taro. Mluvili jsme i s kahunkou, co kahunové jsou něco jako šamani, takové. A to byla taková stará paní a byla právě, moc hezky o tom mluvila, že jí si vybral dědeček, jakože to bude, a že už jako maličkou, už když měla 4-5 roků, že vlastně jí vodil do džungle, nechávali tam samotnou a říkala, že aby sama pozorovala tu přírodu, aby viděla, co jako třeba žerou ty ptáci, že to, co žerou oni, je i dobré pro člověka, aby vnímala, jak to na ně působí. A hlavně, aby si uvědomila, že celý ten svět, celá ta příroda je obrazem její mysli. Taková, jaká bude její mysl, takový bude i ten její okolní svět. Takže to ona tam už jako pochopila jako dítě. A pak se věnovala teda především tomu léčitelství. No a samozřejmě jsou taková tajemství jako trpaslíci Menehune. Že jo, kteří tam údajně opravdu jako žili, dokonce bylo jejich sčítání, ještě jsou zúčastnili posledního sčítání, které vedl král Kamehameha. A ti trpaslíci byli vlastně nejlepší stavitelé. I ten král, ta rod Kamehamehu, vlastně, když potřebovali postavit něco pořádného, tak požádali trpaslíky. A oni stavili v noci, aby nikdo neviděl. Takže všechny ty významné stavby kamenné vlastně vznikly v noci. Velice rychle postavené malými trpaslíky, Menehune. Ty by se nám tu zvyšli nějak. Nech se páči. Ano. Tak je tu stále vzpomínané veľa to, že ta práce vnútorná na sebe, že z toho se spýtate, William, že ako ty pracuješ vnútorně na sebe. A nevím, jestli tě úplně prestaň na nějakých těch terapiách, jakože mi to nějak na teba nesedí, že jaký ty máš vzťah k tým terapiám. Tak vztah k terapii mám pozitivní, protože vidím, že působí dobře. Já osobně na ně teda nechodím, že nějak nemám bezprostřední potřebu. No a proces práce na sobě je kontinuální, to prostě běží pořád. No. Pořád je co objevovat, vylepšovat, nacházet. Ten svět je tak nekonečně jako rozmanitý a bohatý, že to... Jak říkají Indiáni, jakmile jsou otázky zodpovězeny, objeví se otázky nové. Možno ta otázka smeruje, kde si tam. Tvoje dílo celé, jako poznáme, je záujem o mystiku, o tě tajemstvo a mystérie a tak dále. Mě to začalo kedy? Tak co asi pamatuju, jako dítě už jsem přemýšlel o těchto věcech, zajímalo mě to vždycky, takže... Nějak jsem se s tím už asi narodil. Čiže narodil jsi se, otvoril si oči a pýtal jsi se, kdo jsem. Takým modrým koníkom, ne? No, tak měl jsem samozřejmě různé sny, už jako dítě jsem cestoval prostě v myšlenkách, v představách. A teď se to materializuje více než to dětství. No jinak jako dotaz na nějakou tu praxi, tak vlastně v dětství jsem začal cvičit jogu, aniž by mě to někdo jako k tomu přivedl, tak sám od sebe. Když jsem uviděl knihu, pěstí knížku o józe někdy v 13 letech, tak jsem si ji pořídil, začal jsem cvičit podle toho. Pak jsem rozvíjel nějaké ty techniky meditační a teď spíš jako, že žiju v takovém rušném nasazení těch filmů je naštěstí teď dost, ta práce, pořád je té práce dost. Tak vlastně to je takové jakoby zdánlivě jednoduché cvičení, je, že vlastně snažit se být co nejvíc soustředění na tu přítomnost. Co se děje právě teď, s kým mluvím právě teď, vnímat ho, vnímat to okolí.
Takže neodbíhat těmi myšlenkami, co bude zítra, co bylo, co mám udělat, co nemám, ale ponořit se do toho přítomného okamžiku. A vlastně, když se vrátím k tomu osudu, tak když jste plně ponořeni do toho přítomného okamžiku, tak vlastně si uvědomujete i ty možnosti té volby. Že to není jenom, že jste nějak nasměrovaný a rozhodnete se pod nějakým tím tlakem těch konvenčních modelů, ale můžete se rozhodnout právě i v těch maličkostech vědomě a v těch malých drobných rozhodnutích potom vznikne ten velký životní osud. Takže zdánlivě jednoduchá banální věc ovlivní pak jako daleko podstatnější věci. Já budem registrovat, počítám, nech se páči. Já bych se chtěla opět úplně takovou jinou trochu otázku. Já mám 4,5 ročného syna a on velmi intenzivně v tomto věku řeší otázku smrti. Váš obyčejný subjektivní názor, já nevím, teda, či ho nevystraším už nějakou úplnou realitou, alebo čo by ste navrhovali odpovedať mu, keď má 4,5 ročka a možno, že skoro denně se pýta na tuto otázku. Já samozřejmě takhle nemůžu dát radu, jako když nevím nic víc o něm, o té situaci, která... Ale rozhodně pokud o tom má zájem, tak je dobré se tomu věnovat jako děti. No, no ano, proč ne? Nakonec teďkom... Hospic Cesta domů, pražský hospic, vydal knížku pro děti, jak je seznámit s fenoménem smrti, jak je to připravit. Myslím, že dokonce už mají dvě ty knížky takto koncipované, takže je tu i jako odborná pomoc, jako literatura, metoda, jak děti zasvětit této problematiky, s kterou právě ani dospělí si často neví rady a nedokážou to přijmout. Takže teď už tu je nějaké vodítko, takže rozhodně bych to před tím dítětem nějak nezametl pod kobes, ale snažil se to s ním nějak projít, protože, jak říkám, třeba v tom Japonsku nebo i v jiných kulturách se na to připraví od malička. A je to lepší, než vlastně potom, když přijde ten okamžik, tak dělat vlastně, že to není a zemřít v určité nevědomosti, nepřipravenosti. No. To se neukazuje jako nejlepší právě pro ten proces umírání. No. V kultúre vlastne máme taký jeden nástroj, ktorý vlastne prirodzene vás na to pripravuje, to sú rozprávky. Až si pozriete na rozprávky, tak tam sa všade zomiera. Takže my vlastne od malička sme pripravovaní psychologicky na to, aby sme smrť prijali. Problém je, keď ju asi vytesňujeme, keď práve ako hovoríš, nechceme o nej vedieť, ako keby neexistovalo. Možno naozaj dnes je ten problém v tom, že také dieťa nemá šancu zažiť smrť, vidieť ju naživo. Ak niekto ochorie, ide do nemocnice, potom už tam navštevujeme, ešte žije a následne sa stretne rodina na pohrebe, čo už vlastne nie je bezprostredný kontakt. Kedy si sa zomieralo doma, takže človek bol pri tom, videl, deti to videli, boli na to pripravené, vedeli, nebudú to im sa vysvetľovať, všetko chápali, lebo to mali na oči. Čo toto je ten problém. To sú otázky veľmi hlboké a vyžadujeme si naozaj hlboké napojenie, ale v konečnom dôsledku každý sám si to musíme v sebe upratať, ako vy to musíte nájsť, to dieťa vidíte pred sebou, takže každý deň viete, že odkiaľ to ide, či zažil niečo, počul, sledoval film, čo ho tak veľmi silne zarezonovalo v ňom, čo z jeho bunkovej pamäte sa vyťahlo, to musíte vidieť. My vám asi tu odpoveď nedáme dneska, čo presne máte robiť. Nech sa páči, tam vedľa váš suseda, alebo nie, to bolo, ste sa hlásili za ňu. Dobre, takže toto. Ja. Vlastne také konštatovanie a otázku. Vy pôsobíte tak úžasne, pokorne. Tak ako keby ste šli na jednej takej malej vonke, že či prešli ste celý svet, či sa vám stane niečo v živote, že vás, že wow, nejaký wow efekt, alebo že keď, ako by som to povedal, nemá... Hej, alebo presne, či vás vie niečo vyviesť z miery alebo z rovnováhy. Tak na těch cestách jsem samozřejmě zažil různé věci. Zažil jsem
potápějící se loď, zažil jsem to, že nás třeba chtěli zastřelit v Amazonii a takové věci, ale já jsem vždycky jako viděl, že to dobře dopadne, takže nikdy jsem se jako nebál. Nemám ani potřebu se někdy rozčilovat, někdy se na oko rozčilím, třeba právě na těch cestách, protože třeba ty řidiči nebo různí budovaci tam ty cizince zkoušejí, že různě. No tak když jako projevím určitou ráznost, tak potom oni jako taky změní, ale jak jsem říkal, jsem se jako klidnej narodil, takže nějak nemám potřebu. Nemáš potřebu to měnit. To zásadně měnit, no. Pardon, nerozuměl jsem, že jako... Že pravděpodobně jsi svobodný, keď tě nemá kdo rozčulovat. Ne, ano, mám výbornou ženu, ano. To je... Máme moc hezký vztah. Je tady, můžete se na ní podívat potom. Sadla si tak nenápadně, vzadu. A já jsem tady zachytila, že píše knihy. Ano, píše knížky. Ona vlastně takovou lehkou beletristickou formou zachycuje podobná témata. Taky, no. Stejná. Nech sa páči. Chcem sa ťa spýtať teda s tým strachom, ako to máš, že či si sa teda už narodil tiež, ak si pokojný, tak bez strachu, alebo že či si sa ho nejak postupne zbavil a... Jako alebo strach... Ti nevnúči, ne, jako strach som dítě měl, to ano. Jako, znám tu emoci strachu velice dobře, jako, prožil jsem si ho, myslím, dostatečně. Ale prostě pak to nějak samo odezněno, aniž bych na tom nějak vědomě pracoval, tak tím narůstajícím vědomím i nějaké té jednoty nebo vlastně toho přesahu a i těch určitých zkušeností z blízké smrti, tak to nějak odešlo, aniž bych na tom nějak vědomě pracoval. My som sa chcel spýtať, že teda v podstate je tí najnovšia astrofyzika, ako Didi Saskin hovorí o holografickom vesmíre, Elon Musk spomína, že vesmír je nejaká kozmická simulácia. Či na mne nejakú takúto tému nechystáte nejaký film zaujímavý? Čiže kvantová fyzika. Mm-hmm. No tak ako, samozrejme mne zaujíma aj ten vedecký pohľad, pretože opravdu sa zbližuje i s tým mystickým a ja som i sám když si studoval jadernou fyziku, že mě zajímal ten vědecký pohled na svět, tak uvidíme. No. Teď bezprostředně jako to neplánuji, ale třeba někdy ano. Bylo zajímavé, jakých jsi tam vyberal hostí do toho filmu, lidi, kteří tam učinkují. Mě zajímavé tam tě kombinácie těch hlavopravo hemisférových lidí, že na jedné straně chemik, fyzik, zpěvák, alebo fyzik, hudobník. No, že to boli obidve hemisféry, výrazne, že sú ľudia, ktorí majú tie vlady, používajú zjavne obe hemisféry k tomu, aby tú realitu vnímali a potom majú aj čo odovzdať. Mm-hmm. Je to zámer, alebo sa to tak náhodne tam vyskytlo? No tak vlastne ti lidé tak nejak ze sebe to i vyzařují, takové to komplexnější vnímání, komplexnější přístup, takže spíš tě dneska zasáhlo to jejich poselství, až vlastně zpětně to takhle můžeme analyzovat, že jsou to lidé, kteří jsou tam i tam, ale spíš to byla taková ta intuice toho vnímání, té osobnosti. No. Teraz narážám přímo na ten scénář toho filmu, či jsi si vědomě vyberal těchto lidí takto? Tak... Či to bylo také vedení osudu? Ne, tak to... Tvoje ruka byla veděna a přišli ti do cesty a si to použil potom. To jsem si vybíral vědomě, protože už jsem znal jejich práci, věděl jsem, co dělají a v podstatě je tam sice pár lidí, které jsem nepoužil do filmu, ale vyloženě pár. Jako, no, zajímá mě teda ta technika práce, vlastně jako tvoríš filmy, či máš opravdu přesně premyslené, jako ten vidíš ho vo své hlavě už ten film? No to je různé, to je, záleží na tématu. Když jsem jel do Amazonie, tak jsem taky nevěděl, co mě tam bude čekat. A
A měl jsem jenom určitou, ale vždycky mám jako představu o té myšlence, o tom sdělení, takže to jako je rozhodující, co chci říct, protože kdybych to sdělení neměl nějak upevněné, tak ten film se může rozbřednout, jak natáčení, tak ve střižně. A někdy jako vidím i tu vizuální podobu už jako předem, nebo už to s nějakým záměrem potom natáčím, konkrétním pojetím, obrazovým, tak říkám, je to různé. No. Jak se páči? Ano. Ještě mám zaujímavá jedna věc. Teraz, aby som sa nepomýval, v tej tibetskej kultúre to robia to, že tých mŕtvych režú a potom im dávajú tie telo pozostatky supom zjesť. A mňa by zaujímalo, že či ten váš strach je do takej miery spracovaný, že či by ste sa na niečo takéto dokázali pozerať, keby to bol vás príbuzný, najbližší. No, naše kultúre to nie je. No tak naše kultúre to teraz nie je, ale vlastne to odevzdání toho zemřelého těla různým živlům, jako je vzduch, voda, oheň, země, to bylo běžné všude možně, to nebylo jenom v Tibetu, nebo tam to zůstalo, že jo? Ale vlastně i v souvislosti s rozvojem určitých náboženských kultur a pojetí se některé způsoby kanonizovaly, nebo vlastně jakoby uzákonily až. Třeba v křesťanství to byl ten pohřeb do země, že jo. Možná si ještě pamatujete, že když někdo potom chtěl být třeba spálen, takže farář řekl, že nepřijde na pohřeb, že jo? Protože to bylo proti tomu pojetí. Takže dřív to bylo i tady, že se prostě tělo odevzdávalo různým živlům. Takže já to, tam to souvisí i s určitými přírodními podmínkami, že tam to dřevo moc není, že jo, v těch horách. Taky kopat ten hrob do skály není nic moc. Takže má to svoje opodstatnění a říkám, i vlastně v té Amazonii se to dělá, že se třeba nechá tělo v korunách stromů, položí se. Je to prostě v různých kulturách. No. Takže by mi to nevadilo, opravdu ne. Naopak u těch Tibeťanů ještě potom je tam jeden z rodiny přítomen toho, jak teda ty supové to rozeberou. A pak všichni, když se vrátí domů, tak čekají, jestli řekne to dobré poselství, ano, supové přiletěli, oběť byla přijata. Tak z toho pak mají všichni radost, že teda se ten koloběh správně završil. To jsou jako šťastné znamení. Ano. Už mám otázku, že kde se může člověk nějak vtretnout s vašimi filmami? Sony je dostupné na internete, ale právě zadě v nějakých festivaloch, alebo Něco je na internetě, internetu určitě, něco je v archivu České televize, něco se dá pořídit na DVDčkách, když si tam zadáte jméno, tak vám tam naskočí různé možnosti. A taky vlastně kamarádka nám udělala stránky, protože chtěla, aby ta práce mě a Hanky, manželky, byla více jako dostupná nebo informačně dostupná, tak nám udělala stránky poltykovicovi.com a tam je přehled i toho, kde ty filmy se dají, jsou tam odkazy, kde se dají vidět, kde se dají pořídit, koupit a tak. Máte stránku i na Facebooku, jsem si všiml, to máš. No, to udělá taky Petra, ale já vlastně ani nemám přístup, že nejsem na Facebooku, takže... No to tam aj píše, že to je fanklub, že to nie si priamo ty. Už sa mi sice stalo viackrát, že niektorá faninka založila moji facebookovú stránku a kde mi tam sa ľudia ptali na rôzne veci, blahopřáli mi k svátku a som o to ani nevedel. Áno, tam vzadu ideme ruku hore. Pán Poltykovič, zaujímalo by ma, či máte nejaké vysvetlenie pre to, čo ja vnímam zatiaľ ako rozpor. A to, čo bolo ukázané v tom filme, že napríklad pán Dušek vo svojom procese uvedomovania spie k tomu, že odmieta nejaké podporné chemické látky v živote, vôbec pri dosahovaní nejakých cieľov, kým vy sa mi javíte zatiaľ skôr vo svojom procese uvedomovania ako zástanca používania rôznych psychotropných látok a možno aj iných látok.
Aké myslíš, že je to Jozef? No tak to je právě na světě to krásné, ne? Že tady je ta rozmanitost a nakonec to člověk, to názor a to přístup a vlastně my se máme učit přijímat tu pestrost. Že? A právě nikdo vám nedá recept na život a nikdo vám neřekne, co je správné a ne. A pokud vám to řekne, tak jako je to zavádějící, takže... Mně teda ten film právě proto připadá poctivý, lebo nechává velmi otvorený ten priestor na to, aby si divák vyberal, čo jeho oslovilo. Takže nie je to vlastně film, ktorý povedal, toto je správne a takto to robte. To nie je, to je umelecké dielo, ktoré ti necháva priestor. V tom práve sa mi vidí, že skvelé. Neviem, ako vám sa videl. Berie nám slobodu myslieť si čokoľvek. A vzdeláva nás, otvára nám oči. Prešiel si kus sveta, kým si tým ľudí stretol, poznal, veľa vieš a práve to si myslím, že to, ja to teda chcem tým hovoriť, že ja je človek, vďaka ktorému vieme o veciach, ktoré by sme sa nikdy dozvedeli, lebo nie každý má možnosť cestovať, nie každý to študuje. Pozrieť si film 20-30 minútový hodinový, na to si už čas nájdeme. Ako tu Vierka povedala, takýto film asi vyžaduje pozrieť si ho niekoľkokrát a po jednotlivých tých sekvenciách, možno a premýšľať, od nich hľadať. Veľa vecí môže nás vyťahnuť. Skvelé, že to robíš. Ďakujem. Ja ďakujem. Bola tá ruka skôr vzadu, ale vidím, nemám. Ďakujem. Stretol ste sa niekedy na svojich cestách s niečím takým, že čo vám niečo vás poštípalo alebo nejaký úraz a potom vás vyliečil nejaký šaman alebo liečiteľ? Mali ste osobnú skúsenosť? Či ste použil... Myslíte nejaký... nejakú dramatickú? Osobnú, vlastne. Tak musím říct, že mě teda provází velká přízeň osud na těch cestách, protože já neberu ani léky, ani se neočkuju nikam a to s těmi lidmi tam žiju, bydlím, spím. Jednou jsem měl úraz Amazony, že jsem, jako, že jsem se natáhl vazy v koleně a musel jsem být pár dnů v klidu a tam mi to jako šaman pomohl vylečit. Ano. A jinak... Ta dôvera tam stále bola, ktorá je ešte, že to proste bude dobré. Tak jo, tak ja dôverujem tomu, že co se deje, ako není náhodné, že jo. Ja třeba i v tom pralese, ako nikdy som nepojímal třeba prales nepřátelsky, no, pak ako s takovou dôverou, takže i když v tom pralese, akoby těch jedovatých hadů a jedovatých mravenců jsou mraky, že jo, to tam... Tak se tam stalo, že se mi tam rozpadly trekové sandály a já jsem šel v noci tou džunglí bosý prostě. A každou chvilku jsem mohl vlastně jakoby skončit, že jo, ale prostě důvěřoval jsem tomu a taky se nic nestalo. Došel jsem do vesnice a... Koupil si nové boty. Až v Praze. Až do Prahy bosý, ja? No měl jsem ještě jedny, to... Ako chutila voda v Gange? No tak pro Indii je voda z Gangy vlastně materializovaná božská energie. Tak jak chutná božská energie? V ašrame, který jsme se o tom bavili před představením, besedou, že ty a já jsme byli v ašrame v Rishikeshi, v Parmatě, Parmaniketan, tam jsme se sprchovali s vodou z Gangy. Tam ju majú priamo natiahnutú a ide cez prchu. To mi ráno teče nikde. Chcela som sa spýtať, je tak, že som vychopala jednu vetu, ktorú ste povedali, pretože mám taký pocit, že teda často sa vracia tá myšlienka, že v kritické situácii prechádzate teda mnoho ľahšie, keď im dôverujete. Keď dôverujete tej situácii, dôverujete dobrý prechodie situácie, možnosť, áno? Dobre, možno, to není možno ani otázka, ale to som si ja tak nejak celo vypichla, že ste to teraz práve povedala, mne sa to nejak opätovne vrácia tá situácia. Ale chcela som sa spýtať, myslím, že autor sa volá Kuby, rakúsky,
pracoval veľa s témou šamanizmu. Bol tiež ochrnutý a nejak sa práve dostal pomocou svojho sily, svojho vedomia cez túto situáciu a venoval vlastne zvyšok svojho, zvyšok svojho života, ale proste ako autor teraz pracuje na tom, že dáva dokupy rôzne pohľady šamanov a skúsenosti šamanov, sám osobné svoje zážitky. A na tomto, na tom základe vznikla aj tá kniha. Či ste s tým prišli do kontaktu, aký máte vy, či ste spracovali tú tému šamanizmu vo svojich filmoch? No, s Clemencem Kuby som sa setkal v loni v Ostravě, na Colors of Ostrava. A je to opravdu velice pozorovný člověk, že on mému lékaři řekli taky, že už nebude chodit a že není pro něj žádná léčba. A to ho vybrucovalo k tomu, že on vlastně se na to tak soustředil, že teď normálně chodí, že chodí. A lékaři vlastně to nechtějí tomu věřit, říkají, vy nemůžete chodit, protože chodíte. Ale jde to, prostě podobně jako ten Dan Millman, že, který vlastně taky neměl chodit a pak se stal koncem mistrem světa ve skocích na trampolíně. Takže ano, šamanismus je téma, které je mi velice blízké, protože tam se pracuje s tou vlastně nenáboženskou spiritualitou, s tou osobní spiritualitou. A mám natočenou řadu zajímavých věcí, ale zatím nějak proto není pochopení třeba v té České televizi, tam sice mě jako na jednu stranu mě vybídli k tomu, abych vypracoval takový námět na minisérii. A pak, když jsem to odevzdal, tak mi řekli, že šamanismu je v České televizi hodně. Takže to nechtějí. Otázka, keď sa to tak bavíme o tom liečení a liečiteľstve, že keby som keď vy alebo niekto, alebo nejaká vám blízka osoba trpela nejakou vážnou chorobou, chcem ukázať aj rakovinou, prednostili by ste aj testovať nejakého šamana alebo nejakého judového liečiteľa, alebo si to išli riešiť s tou tradičnou medicínou, pacient normálnym lekárom, kemoterapiou. Víte, na takové ty otázky, co by kdyby, je planá odpověď, že ta situace nenastala. Až ta situace nastane, tak pak se nějak rozhodnete. To mi říkal i Tomáš Halík, to takový významný duchovní český, že vlastně taky se připravuje na smrt a tak. A pak jednou přišla ta situace, kdy to mělo nastat a zjistil, že všechny ty jeho přípravy byly plané. Takže co by kdyby jako opravdu není příliš jako validní, ale já osobně bych rozhodně do chemoterapie nešel. Chemoterapie není nic pozitivního ani ze strany odborníků dneska. To je opravdu jenom kšeft farmaceutických firm. Možno trošku obraz bezmocnosti v istej chvíli, že nie je iné. Ano, samozřejmě my jako bereme ty instituce, my jim důvěřujeme, my je bereme jako autority, hlavně ty starší, že jo, ale vlastně tady je dobré si uvědomit, že vlastně to zdravotnictví, nebo speciálně ta farmacie, funguje především jako podnikání a že jim jde o ten zisk, že vlastně je to báječný, když je spousta lidí nemocných a když se třeba x milionů lidí nechá proočkovat nějakou vakcínou, protože to jsou obrovské příjmy a dneska už někteří ti farmaceuti taky tíží třeba to svědomí a vyplývají na povrch ta svědectví, kdy jsou sfalšované vědecké výzkumy, že vznikla ta knížka Vedlejší účinek smrt, kdy ten farmakolog vlastně se přiznává k těmto všem manipulacím a účinkům a jak to vlastně funguje v té farmaceutické lobby, která díky tomu, že pracuje opravdu s velkým kapitálem, tak není problém tam cokoliv si zařídit, uplatit, že jo, přesvědčit. Takže je to vlastně i na nás, aby jsme se my učili rozlišovat a rozhodovat o svém zdraví, nečekat, že nás někdo vyléčí, něco vyléčí, ale jak já sám můžu přispět k tomu, abych byl zdravý, protože my máme všechno ve svých rukách. Když se do toho opřeme a když vlastně necháme otevřít to své nitro,
tak se nám i ta cesta ukáže. Ale je to samozřejmě náročné, jako ne, že spolknu nějakou pilulku a čekám, že budu zdravý, ale jak to říkal i ten Jarda, že pochopit, proč ta nemoc přišla, že to není nějaký signál pro mě a že je dobré něco změnit. Dokud na to mám čas, dokud ještě v tom těle jsem, tak můžu ty věci měnit. Takže spíš touto cestou budete se ubírat. Tak, samozřejmě pomoc jakákoliv je dobrá, nakonec já neodsuzuju ani moderní medicínu, vůbec ne, protože v řadě oboru je obdivuhodná a zároveň si obdivuhodně vzdálila člověku jako takovému. Takže je to na vás, co si vyberete a co zvolíte. Právě ta doba vede k tomu, aby jsme byli my sami každý za sebe aktivní, abychom se naučili přijmout odpovědnost sami za sebe, za to, jaký život žijeme. Možno často to vidíme, že ľudia, ktorí ako keby neustále pobiehujeme medzi mantinelmi, že ak som vyznávač alternatívy, tak musím zákonite nenávidieť tú tradičnú, keď som vyznávač tradičnej cesty, tak musím nenávidieť tých alternatívcov. Ako by sme si nevedeli, keď sa zdravým rozumom sa rozhodnú, že dnes áno, dnes mi pomôže aj tabletka a teraz si pomôžem bylinkou a nepotrebujem tú tabletku a nemusím nevyhnutne súdiť, že toto áno a toto nie, a toto je čierne a toto je len čierne a toto je len biele. Ten film práve to ukazoval, tú pestrosť možností a pohľadov na veci, možno aj v tomto by sme sa mohli posunúť a menej krvi v očiach niekedy. Mne je veľmi sympatické práve ten tvoj pohľad, že s takým tým pokojom pozeráš a hovoríš o veciach, ktoré možno v iných tú krv do očí hneď ženú. Nech sa páči, ešte tam, tuto. Tak ja sa chcem spýtať tej kantre, čo to vlastne ideš natáčať. Takže, či tam vlastne bude aj tá časť sexuality v tej kantre, aký máš k tomu tý vzťah, či to praktikuješ? Aha, či praktikuješ sexualitu? V tom tantrickom ponímaní. Či vôbec tantra je v Indii chápaná ako sexualita a tieto veci, toto možno by sa nejak doplnil. Či to možno je trošku o niečom inom. Čo sa dozvieme v tom filmu? Tak jenom stručne, že to je téma samozrejme rozsáhle, ale samozrejme v západných zemích sa tantra chápe hodne skreslenie. Vlastne je to spíš teda taková ta sexuální partnerská terapie než tantra. To, co řeší ty tantrické semináře u nás, to opravdu už jako se v tantře neřeší, té cestě jako takové. Ale ani v Indii samotné nemají, většina Indů nemá velké povědomí o tom, co to tantra je, spíš to vidí jako takovou magii, černou magii. A vlastně stručně řečeno, tam jde o to překonání té duality a vstup do té jednoty. A samozřejmě i ta sexuální dualita je nástrojem k tomu, což může být jak na fyzické úrovni, tak třeba jenom na mentální, třeba buddhistická tantra, je ryze mentální technikou, kdy se pracuje s představivostí, s vizualizací a je to všechno jenom vnitřní proces. Ale říkám, ta tantra samotná je velice široká a neuchopitelná pro člověka, který by se tomu věnoval celý život, takže spíš to bude takový nástin toho, s čím jsem se setkal v té Indii a co je vlastně v té buddhistické tantře. Ale zároveň si ukázali, jako je propojení i na naše kraje, třeba konkrétně třeba na středověk, na tu mystickou svatbu, posvátnou sexualitu, která se objevuje v alchymii, nebo na kult ženské energie už třeba z dob věstonické Venuše a tak dále. Takže takovou zase to propojení, že vlastně není to jenom jedno místo, kde se s tím pracuje, ale je to nějaký archetypální fenomén, který se objevuje v různých kulturách, v různých dobách, někde více, někde méně. Kdy ten film uvidíme? No doufám, že koncem příštího roku by mohl být. Ano, tam vzadu byla ještě otázka. Ano. Tady se na začátku se nepovídalo konkrétně, ale teďka ke konci to vlastně všechno velice konkrétně na jedinou věc, kterou
kterou se bavíme, vlastně jsou opět peníze. Tím, že kdyby peníze nebyly, podle mě, kdyby peníze nebyly, tak máme tady úplně jiný svět. Takže moje otázka je, kam to vedete. Protože i nakonec je ta televize, jsou a léky, to je všechno jsou jenom peníze. To jsou vymyslené číslo. Já jsem teď nepochopil přesně vaši otázku ještě. Co si myslíš, že jsou potřebné peníze? No tak nejsou, že jo, jsou modely fungování společnosti, kde to dají bez peněz, že jo, taky to zkouší se to, že jo. I v západních zemích, tak teď je taková doba přerodu, že jo, třeba se dožijeme společnosti, která bude fungovat jinak a bez peněz, jako možné to je. Matka Teresa hovorila, že nie je problém, ako nasýtiť chudobných, je problém nejako spôsobiť, aby bohatí mali dosť. Že až budú mať bohatí dosť peniaz, možno potom ich zrušia. Áno, nech sa páči. No, by som sa chcela opýtať, mňa zaujalo, ak ste rozprávali o tej zdieľanej smrti s tými príbuznými pripravne personálnosť alebo ľudí, že aké podmienok k tomu dochádza? Lebo bežné to nie je. No to jsem řekl, že to se nedá nějak vynutit, že to je spontánní zkušenost. Nedá se to prostě vyžádat, objednat, vymodlit, je to prostě spontánní zkušenost a zřejmě o tom rozhoduje ten odcházející, komu umožní nahlédnout. Je to jeho dar. Ale je to říkám, ta zkušenost je velice různá, ale často mi právě říkají ti, co doprovázejí, že když ten člověk odejde jako smířený a vyrovnaný, tak vlastně, že teprve třeba až po smrti toho těla se na tváři objeví úsměv, který tam vydrží třeba několik hodin, nebo že ta tvář jako zkrásní. Jo. A oni sami jako třeba neprožijou to takhle detailně, jak jsem vyprávěl, tu zkušenost, ale třeba zažijí jenom dotek něčeho nadpozemsky krásného, jako nějaké. To mi třeba říkala i zakladatelka hospicové hnutí, paní Svatošová, že vlastně se na ní obracejí příbuzní, že když zemřel ten jejich milovaný člověk, že vlastně zažili něco krásného, že se za to stydí, že to je vlastně jakoby blbý, že jim umřel ten milovaný člověk a oni, že jak to teda je, a ona jim říkala, no to je v pořádku, že to tak je, že vlastně se dotknou toho, kam jakoby odchází ta duše a že se to částečně na ně ta krása té nové reality přinese. Ona to sama zažila, když jí umíral tatínek, tak vlastně to taky zažila, že s maminkou vlastně, že už pak seděli a úplně prožívali nějakou takovou krásnou radost, tichou, vnitřní. A potom samozřejmě přijde nějaká ta bolest té ztráty, to je jasné, že jo, ale přímo ten moment, jako je to nějaké takové, jako je to, že víme, že to je nějaké naplnění vlastně. Lidi říkají, že si uvědomili, že to není strašného. A že vlastně s tím milovaným člověkem nebo tou bytostí jsou pořád v kontaktu. Nebo nějak pořád vnímají a je to bez bolesti. Je to zase jenom o tom, jak to člověk si to nějak v sobě postaví, nebo jakým způsobem si to prostě poskládá, nebo přistoupí k tomu. Ale i to je možné. No. I lidi, kteří přijdou opravdu o velice milovaného člověka, jako je dítě nebo partner, tak dokážou to i přes tu bolest, dokážou to tak přenést sobě, že vnímají, že se jim v životě otevřelo něco nového. Že to vlastně byl plně i dar. Je to přijmou jako dar a jako dar to i funguje. Tak nakonec stejně se jako neloučíme na dlouho. Vlastně jako teď taky třeba někdo odjede někam na služební cestu nebo na výlet, tak taky nějakou dobu pryč. A podobně je to takhle, že se sice na chvilku rozloučíme, ale já si myslím, že se pak zase sejdeme. Třeba ten filmu, co byl ten Jason, to médium, které komunikuje s těmi bytostmi, tak já jsem se ho ptal, jestli třeba má nějaký důkaz, že to teda není jenom nějak.
A on říkal, že on ten důkaz nepotřebuje, že on když komunikuje s těmi lidmi a přijde ta bytost, tak mluví třeba k rodičům zemřelé dcery a přesně jim říká, co ta dcera jim chce ještě sdělit, dovysvětlit. A funguje to. A ty rodiče to taky ví, takže ten důkaz nepotřebují, protože vlastně on ví o věcech, které byly jenom mezi nimi. Ale chci říct to, že on říká, že vlastně, že jak ti lidé umírají, tak vlastně v tom mezistavu na sebe čekají celé ty rodiny, celé rody, až se jako shromáždí a potom společně vyrazí jako na další cestu. Takže to rozloučení opravdu není na dlouho. Nebo trvalé. Jaký je váš pohled na stav bělé komy? Na co? Bělá koma. Bělá koma? Bělá koma. Kde je to fyzično a kde je to duchovno? V tom danom momentu. No, já myslím, že lidi mají rádi takové jako jednoznačné odpovědi, že jo? Že je to tak, anebo to tak, ale ty věci nejsou ani tak, ani tak. Jasně, no, tak já to beru tak, že to tělo je nějaký hardware a v něm prostě funguje to vědomí, že jo? Prostě jo, jako v televizi máte, že televize přináší nějaký program, ale samotný ten program není v té televizi, je to jaký přijímač. Tak to tělo je taky nějaký takový přístroj, který můžeme měnit podle potřeby, vstupovat do jiných. Takže když je to koma, tak to vědomí může být v tom těle, ale může být i někde jinde. Že jo? Pořád je sice s tím tělem propojené, dokud to tělo žije, ale já pevně myslím i na základě určitých zkušeností, že my jsme také multidimenzionální osobnost nebo bytost, která je rozprostraněna v mnoha jiných světech a dimenzích současně. Jednou z nich je tato. Takže to vědomí je zároveň i v tom těle, i někde jinde. Ale co se ukazuje, že ti lidé, kteří jsou v komatu, tak samozřejmě vnímají všechno. Sice nekomunikují, ale vnímají všechno, slyší. Je to jako s tím umírajícím, který už taky nemluví, nemůže nic říct, ale vnímá všechno. To teď stále jako i věda prodlužuje, že vlastně, jak jsi říkal, že to je za pár minut mrtvé, tak není to tak. Ty smysly žijou poměrně dlouho, proto se vlastně i tomu umírajícímu dávají ty rady, co a jak má podniknout. Takže i ta bytost, pokud máte někoho blízkého v tom komatu je a komunikujete s ním, tak on to ocení. On ocení, že vlastně ho neberete jako, že to je nějaký ležák, že to je nějaká hmota. Ale pořád je to ta bytost, která má vědomí a to vědomí vnímá všechno, vnímá a řada těch lidí, kteří komunikují, tak to s těmi těly, které jsou v komatu, tak vypozorují určité náznaky, že to tak je, že i to tělo přes tu nemohoucnost nějakým způsobem, jak může, reaguje nebo chce dát, projevit tu reakci, že to vnímá všechno, že tam je a že třeba si i toho váží, že za ním přijdete a že s tím jste. Nakonec to cení si i ti zemřelí. Třeba v ty indiáni zrovna, třeba v Peru, v Andách, tak vyprávěla mi jedna prostě doktorka Límková, která to studuje, že jo, tak byla v takové rodině a řekla, tam se napekly buchty a řekla mi, teď jdeme dát babičce. A vyrazil se ven, tak se bylo divný, že babička nebydlí ve vesnici a přišlo se na hřbitov. A na hřbitově se tam rozdali ty buchty a teď si s tou babičkou vyprávěli, řekli, co je nového všechno v té rodině, co se událo. Prostě ten kontakt tam je pořád. I když už jako mi není s nimi v tom těle, tak oni pořád se všemi komunikují, jsou s tím v kontaktu a nejsou tam ty hranice tak pevné, jako je rozlišujeme my. Ještě otázku? Myslím, že tam někde ještě ruka. Ano. Já jsem se chtěl napýtať vzhledem na množstvo těch názorů, které odznělí vo filmu, že s kterým jste se vy se tak asi najviac totožujete. Váš teda názor na osud. Tuším odpověď, ale... Tak já to upřesním, jsou to ty názory, které zazněly v konci filmu. V závěru filmu.
Áno, bolo ich tam niekoľko a bol to taký ten sumár toho filmu. Ďakujem. No tak ja moc ďakujem za vaši sústredenú pozornosť, za váš zájem. A mějte se moc hezky. My ti ďakujeme za to, že si prišiel, že si vypočul volanú osobu. A verím, že to nie je posledný krát tu v Bratislave, že prídeš ešte niečím novým, keď budeš mať hotové a radi zase prídeme aj my. Je to tak?